Čistá pračka je základ čistého prádla a zdravého praní. Přiznám se, že jsem donedávna neměla tušení, co všechno se v pračce může skrývat. Tímto tématem jsem se seznámila, až když jsem řešila atopický ekzém u mé dcery. Čistá pračka totiž souvisí i s naším zdravím. V pračce se hromadí nečistoty z oblečení, ze zbytku pracích prášků a vyváží masnota, kamínky nebo zapomenuté předměty v kapse. Vzniká v ní i vlhkost, která podporuje množení bakterií, plísní. Často se tak můžeme potýkat i s nepříjemným zápachem, a to nejen z pračky, ale i z oblečení. Také se v ní usazuje vodní kámen, který poškozuje topné těleso. Pokud chceme mít prádlo opravdu čisté, musíme dbát na pravidelné a pečlivé čištění pračky. Mimo jiné si tím zajistíme i další životnost pračky a nižší spotřebu energií. Čistíte pračku octem, sodou či kyselinou citronovou. Tyto suroviny jsem otestovala a důkladně zaznamenávala obsah nečistot, které se z pračky uvolnily tak, že jsem odpadní hadici vložila do vany a čekala na vypouštění. Poté jsem překontrolovala filtr, pryžové části pračky a přihrádku na prací prostředky. Každá tato surovina má své přínosné účinky. Ocet pračku krásně dezinfikuje, zbaví pračku zápachu, nabourá jemný povlak vodního kamene, ale nerozpustí nám nánosy, které se v pračce ukládají. Navíc nadměrné množství octu poškozuje pryžové části pračky. Soda sebou může vzít část volných nečistot, ale neporadí si s nahromaděnými stuhlými zbytky pracího prostředku a nečisto, a ani s vodním kamenem. Kyselina citronová je dobrý pomocník, co se týče vodního kamene, ale nevezme sebou nečistoty, které se skrývají v různých záhybech, jako je třeba odpadní hadice. Pokud tedy čistíte pračku pomocí těchto surovin, nikdy nedosáhnete dokonale čisté pračky. Po testování těchto surovin jsem otestovala náš Bevit Washing Machine Cleaner společně s Bevit Oxygen Active a výsledek byl neuvěřitelný. Přesto, že jsem svou pračku vyčistila třikrát za sebou pomocí sody, octu a kyseliny citronové, nejvíce nečistot, nánosů a zbytku různého druhu se uvolnilo až po použití našeho speciálního prostředku na čištění pračky. Dokonce se z odpadní hadice vyplavily nánosy ve tvaru prstýnků, které se skrývaly v žebrovitých článcích hadice. Sami si tento proces můžete ověřit. Rozhodně vás překvapí, co vše vaše pračka může skrývat. Abych vám to trošku ulehčila, vytvořila jsem pro vás podrobný videonávod i návod ve formě blogu, jak si efektivně vyčistit pračku s našimi exkluzivními produkty. Pokud přicházíte na naše produkty řady Bevit Green, doporučuji vám takto si vyčistit pračku aspoň dvakrát, nejlépe třikrát za sebou. Záleží, kolik péče vaše pračka získala v minulosti, jak starou pračku máte a samozřejmě i jak moc tvrdou vodu máte doma. Že je pračka opravdu čistá, zjistíte podle toho, jaká voda z ní po vypouštění vytéká. Naše prací prostředky jsou velmi účinné a pokud vaše pračka nebude dokonale čistá, může se stát, že vám naše prášky začnou zároveň čistit i pračku. Tyto nečistoty se vám pak mohou ukázat na vašem vypraném prádle a toho určitě nikdo docelit nechceme. Pokud budete používat naše prací prostředky, stačí vám toto důkladné čištění provádět jednou za půl roku. Pokud používáte prací prostředky, které obsahují plnidla, je potřeba takto čistit pračku minimálně co 3 měsíce. Odkazy na naše produkty, videonávod i blog naleznete také přímo zde, pod tímto videem. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr na našem YouTube kanále a nenechte si ujít naše další esenciální videa. Mějte krásný a vonavý den.